doufám, že mám všechno tady v tom jednom baťohu. Mám já něco navíc? Jsi vyspala. Dobrý. Těšíš se? Jo. Je to neuvěřitelné, pán mluvil polsky, půl věcí jsem mu nerozuměl, ale nakonec jsme se dorozuměli. Tady je takovej obývák, sedačka, ajtelka, no a tady je pokoj, kde budeme spát my. Vynikající. Takže máme sobotu ráno. Krásně jsme se vyspali. Teď jsme se osprchovali. A za chvíli jdeme do města, Iva se předvíká, tak to nabeme na párče. Odpočívá. Musím udělat opatření, už to začíná pálet ten krk, znám se. Udělali jsme si trošičku relax, nožky už bolí po celém chození, občerstvení a jak? Za chvíli půjdeme někde na...
se nasnídat. I vy, co si zdala dobrýho na snídaní? My s těmi jsme si uvařili kávu. Náš zájezd akorát asi tímhle začíná končit. Máme všechno, doufám, zbaleno. Jaké jsou pocity, dojmy? Bezvadný. I vy, jak se ti to líbilo? Ostravě na Svinově a čekáme na náš rychlík, který nás odveze do Kojetína, takže si myslím, že tady můžeme náš výlet ukončit. Já myslím, že to bylo super.